No a my půjdeme zase o kousíček dál. 5. ledna odstartuje v Saúdské Arábii další ročník slavné Rally Dakar. V kategorii motorkářů se představí i pětice závodníků týmu Orion Motor Racing Group. Dva ostřílené borce a tři nováčky má ve svém týmu manažer Ervin Krajčovič. Tak početnou sestavu českých motorkářů združených v jednom týmu jsme na Dakaru doposud neměli. Nejostřílenějším závodníkem týmu je Milan Engl. Závodník, který byl a stále je pro zbytek týmu skvělým učitelem, ale i sportovcem, který umí pomáhat na trati bez ohledu na vlastní výsledek. Milan Engl vyráží na svůj 10. Dakar. Já jsem teda ani nečekal, že těch Dakarů bude 10, jo? Ale jako cíl, já jsem to říkal Ervinovi, manažerovi týmu, že bych se chtěl ještě kouknout do toho 20. místa, ale vím, jako, že to bude strašně poštěstí a strašně těžký, ale chtěl bych to ještě jednou dokázat. Váš tým se hodně rozrostl a mladíci, kteří tady jsou v tom týmu, říkají, že vy jste jim dobrým učitelem. Co všechno jim předáváte za zkušenosti? No tak ono, těch Dakarů je fakt hodně, těch etap pro těch mám taky hodně, nejenom dakarských, ale i marockých a v Tunisu a těch zkušeností je mnoho, takže jsem předával jak nějaké zkušenosti s technikou, tak zkušenosti s navigací a vlastně teď před měsícem jsme se vrátili z mistrovství světa Rally du Maroc z Maroka, takže tam jsem jim byl jako takový coach, protože to není jenom o té navigaci a o tom pospravovat tu motorku, ale musíte být i psychicky na tom dobře naladěný, takže všechno se vším souvisí. Fakt těch závodníků v týmu už je hodně a teď vlastně už jsem jako na ty roky jsem součástí toho týmu, nedílnou součástí, takže vlastně jsem se staral i klukům o motorky, takže teď prostě nebyl vůbec na nic čas a teď teprve začíná být trošku chvilka na to se připravit, ještě dopřipravit. Chtěl bych ještě hodně trénovat na motorce, protože na té motorce jsem najezdil letos fakt málo. Dakar přichystává pro nás, pro všechny vždycky každým novým rokem nový výzvy, nové překážky a plno nových, dá se říct, situací. A respektive dneska jsme se rozrostli o několik pilotů, což to určitě tady zmíníš, jaký všechny. Já si myslím, že budeme perfektní tým a myslím si, že bude vládnout perfektní suprová nálada, která prostě nás spojí a už teď jsme dneska na tiskovce a kluci já znám z motokrosu, co k nám přibydou, takže úplně perfektní. Já si myslím, že to bude super. Když se podíváme na vybavení týmu, je na té špičkové úrovni, aby to cinklo na tu nejlepší desítku? Aha, tyjo, to je krásná otázka, to je takový ten velký otazník vždycky. Nicméně loni jsem byl blízko, byl jsem 11. dva roky, potom nebo 3 roky zpátky, byl jsem 10. Je to všechno souhra náhod, pochopitelně budeme potřebovat ještě nějaký trénink, budeme prostě makat, co to půjde, tak, aby jsme se jim prostě přibližovali a dělali ty výsledky co nejlepší. Já si myslím, že celý tým jsme namotivovaný, jak já, tak kluci, tak celý organizační tým, tak potažmo i náš šéf Ervin Krajčovič, motivuje nás tím správným směrem a já doufám, že nás budou tahnout i to lidi a ten český národ a aby jsme zase prostě ze sebe dali, vymačkali to maximum, ne na 100%, ale na 101%. Když se podíváme na trať, která už byla zveřejněna, co to naznačuje pro motorkáře? Bude to hustý. Jedním slovem bude to hustý. Máme tam dokonce i přelet letadlem jeden, takže bude to hustý. Prostě Dakar nebude lehkej, už ta porce těch kilometrů, co tam slibovali, nebo co nám teď, dá se říct, odtajnilo ASO, takovou menší jako ochutnávku, tak už jsme se všichni najedli a doufám, že už bude to jenom lepší a budeme mít jenom dezerty teda, jo, přímo tam v Saúdské Arábii, ale bude to hustý. My už jsme vlastně loni začali v tom Maroku, jak jsem spadl, takže jsme se do toho obuli naplno loni. Nedopadlo to Maroko, takže jsme se připravovali na ten letošní rok celý, jak Maroko letos znova a ten Dakar. Takže jsme tomu dali všechno, jedu celý český mistrák v enduru, offroad maraton, kde se mi podařilo letos udělat titul, tak za to jsem rád. A jsem rád taky, že ten offroad se jede 2, 3 a 4 hodiny, že to je takový vytrvalostní závod, že přece jenom se to trošku přiblíží té etapě na tom Dakaru. Takže říkám, na chystání snad jsme a 1. ráno v 6 hodin letíme. Někteří motorkáři říkají, kdo nepadá, nezrychlí. Je to i vaše heslo? No tak já jsem šel letos s tím do toho Maroka, že potřebuji dojet, takže jsem ani moc netahal, ale na tom Dakaru přece jenom nejdeme tam udělat ostudu, takže budeme se snažit o nejlepší výsledek.
Do samotného startu zbývá něco kolem jednoho měsíce. Co vás v té době ještě čeká? No tak říkám, teďkom bylo nejhorší to nachystat všechny ty věci, takže všechno máme, kluci odjíždí zítra, takže teďkom ještě nějaký trénink, doladit drobnosti, co si vezmeme sebou, udělat s klukama nějaký meeting, možná nějaký trénink ještě tady a to je tak všechno. Nováčkem na Rally Dakar bude Dušan Drdaj. Dušane, co vás přivedlo na myšlenku jet nejtěžší dálkovou rally světa? Sám ani nevím, od malička jsme na to s taťkou koukali, takže to byl takový náš malej sen, který jsme se vlastně po titulu mistra republiky tady v motokrosu v Čechách rozhodli uskutečnit. Jezdím skoro celý svůj život, začínal jsem v nějakých 4 letech, takže mám za sebou 21 sezon, takže určitě zatím stojí hodně peněz, hodně úsilí, hodně času, nejenom mýho, sponzorů, rodiny. A teďka říkám, rozhodli jsme se pro ten Dakar, takže teďka zase určitě neopouštím motokros, v tom zůstávám a do toho jako třešničku si dám Dakar. V motokrosu patříte k té absolutní české špičce. Jak moc je rozdílná jízda na té těžké dakarské motorce? Já hodně lidí se mě ptá tady na tu otázku, já říkám, že to je úplně jiný sport, že to nemá vlastně vůbec nic společného. Jede se tam na motorce umí tady v té naší komunitě skoro každej, ale na přirovnání se to opravdu nedá vůbec jako srovnat tady. Absolvovali jsme to Maroko jako kvalifikaci na Dakar, pro mě tam bylo úplně všechno poprvé, já jsem nikdy nejel na motorce díl jak 45 minut a teďka jsem tam jel tu etapu třeba 10 hodin, takže všechno je pro mě úplně nový. Na motokrosové trati se nedá zabloudit, jak jste se musel učit s navigací? Tak proběhly nějaké přípravy ve Španělsku, tam jsme udělali nějaké školení, třídení a potom se jelo až do toho Maroka, takže jsme takový samouci, hodně nám pomáhá tady tým, Milan Engel hlavně, takže učíme se a učit se ještě chvilku si myslím, že budeme. Dáváte se vy sám osobně anebo tým nějaké výkonnostní cíle? Můj největší cíl a myslím si, že i týmu, ještě jsme to teda neprobírali, ale je ten první ročník hlavně dojet. Jaromír Romančík je zkušeným motokrosařem, kterého nemůže jen tak mnoho rozházet. Před Dakarem měl ale jednu drobnou komplikaci s motocyklem. Motor zamontovaný do motorky a nakonec se bude muset měnit. Jo, a kluci z Rakouska nám poslali nový motory a zrovna na mě prostě padnul ten asi špatný, nicméně motor běží všechno, akorát tam teče prostě z hlavy volej, je tam prasklina, takže se musí zase motor vyndat a vyměnit. Zjistilo se to vlastně při nakládce, když jsme to dodělávali, když jsem tu motorku nastartoval a trošku zajížděl. Budeme teďka kluci z týmu odvolávají zase zpátky do KTMky a zjišťují, kde jsou motory, aby nám prostě ten motor vyreklamovali a buď to se veme do letadla a nebo přijde ještě teďka někdy, ale to je zatím teďka ve hvězdách. Snažím se na sobě makat fyzicky, nicméně to počasí nám tady moc nepřeje, aby se mohli trénovat a nejsou zase finance, aby se mohli odjet do Dubaje, kde by můžeme trénovat na poušti, ale fyzicky se člověk připravuje a v nějakých svých možností si myslím, že to bude dobrý. Vy jste závodníkem, který vlastně vyzval své fanoušky, aby ho podpořili. Jak tato výzva vyšla? Já si myslím, že vyšla náramně a bych jim chtěl všem strašně moc poděkovat, protože každá korunka se počítá, mě toho chybělo ještě hodně a jsem rád za tu sbírku a že ty lidi jdou a pomůžou mi vlastně si splnit můj sen. Já vlastně pojedu hlavně pro ně, splnit si svůj sen a pro svoji obec, která mě taky hrozně moc pomohla finančně. Takže vlastně všem lidem, kteří mě fandí a držejí palce a nějak mě podporují, tak pojedu úplně stejně jako pro sebe, tak i pro ně. V motokrosu dokážete zajíždět rovnocenné souboje s Martinem Michkem. Budete mu soupeřem i na Dakaru. Já bych rád, ale věřím, že ty zkušenosti Martina, který on má, tak bude hodně přede mnou, ale samozřejmě budeme bojovat v rámci svých možností a uvidíme, kam nás to posune.